Možná mám dnes pro tebe ty nejzajímavější akcie na burze, a nebo jenom zkrachovalý sektor. Když vytáhnete z peněženky svoji platební kartu, najdete na ní buď Mastercard nebo Visu. S 95% pravděpodobností tam najdete právě tyto dvě. Tyto dvě firmy ovládají globální finanční systém. Jsou to doslova tiskárny na peníze s maržemi, o kterých se může Apple nebo Tesla jen zdát. Jenže tento rok se stalo něco nevídaného. Zatímco index S&P 500 vyletěl téměř o 27%, akcie Mastercard se propadla téměř o 20% a akcie Visa se propadla o 10%. Co se děje s firmami, které dekády drtily akciový trh? Skončil jejich zlatý věk, anebo se díváme na investiční příležitost, která se opakuje jenom jednou za 10 let? Abychom pochopili jejich sílu, musíme se podívat do historie. Příběh se začal psát v roce 1958, kdy Bank of America poslala 60 000 lidem v Kalifornii nevyžádanou papírovou kartičku s úvěrovým limitem $500. Byl to legendární Bank American Card, přímý předchůdce dnešní Visy. Ostatní banky okamžitě spanikařily, spojily se do aliance a vytvořily konkurenci s názvem Interbank Card Association, což je vlastně dnešní Mastercard. Dlouhá léta obě firmy fungovaly jako neziskové asociace vlastněné bankami. Všechno se změnilo až kolem let 2006 a 2008, kdy obě společnosti vstoupily na burzu jako akciovky. Od té doby mezi sebou vedou neúprosnou, ale neviditelnou válku. Bojují například o exkluzivní smlouvy s bankami, technologickými giganty a státy. Když například obří americký velkoobchodní řetězec Costco, nepleťte si to z Costa Coffee, přešel kompletně z Mastercardu pod křídla Visy, byl to pro Mastercard obří miliardový nářez. Důvodem, proč tyto dvě firmy mají celkem vysoké PE, je kvůli tomu, protože mají tzv. Capital Light Business Model. Oni sami vlastně nepůjčují peníze a neberou na sebe žádné riziko, že lidé nebudou splácet. To dělají banky. Visa a Mastercard jsou jen dálnice, které si berou mýtné z každé transakce. A teď asi to nejdůležitější. Jak vypadá jejich zhodnocení? Podívejme se na historická data. Začněme Visou. Od svého IPO v roce 2008 doručila investorům průměrné roční zhodnocení kolem 17 až 18%. Za posledních 10 let pak její akcie vyrostly o více než 300% a dividendu za posledních 5 let více než zdvojnásobila. Naproti tomu Mastercard od svého vstupu na burzu v roce 2006 roste ještě agresivněji a za posledních 10 let připsala akcie přes 400% a její dividenda za dekádu vzrostla o šílených 500%. Obě dvě firmy mají naprosto brutální volné cashflow. Volná free cashflow marže se u obou firm pohybuje na neuvěřitelných 51 až 55%. To znamená, že z každých $100, které utrží, jim polovina až více než polovina zůstane v kapse. To je v rámci S&P 500 absolutní anomálie. Pojďme si je postavit přímo vedle sebe. Visa je něco jako větší bratr. Má silnější tržní podíl, stabilnější čisté marže, které se pohybují až okolo 55% a její platební síť je o něco masivnější. Výhodou Visy je její absolutní dominance a defenzivnější charakter. Nevýhodou je, že tím, jak už je velká, tak roste o něco pomaleji. Mastercard je oproti tomu o něco dravější. Jeho obří výhodou je historicky rychlejší růst tržeb a zisku a také vyšší podíl na mezinárodních a přeshraničních transakcích neboli cross-borderech, které nesou ty nejvyšší poplatky. Nevýhodou je, že se v dlouhodobém horizontu obchoduje s mírnou valuační prémií oproti Vise, což teď tak úplně není pravda. Aktuálně se valuační nůžky extrémně zavřely. Trh se totiž bojí regulací ze strany vlád a nástupu stablecoinů. Jenže trh zapomíná, že obě firmy už dnes mají infrastrukturu na tokenizaci. Pojďme si teď spočítat hodnotu těchto dvou akciových společností a porovnejme je ještě ku příkladu s predikcí analytiků z Wall Street. V mém DCF modelu můžeme vidět, že v realistickém scénáři, kdy mám růst na 11% po dobu prvních 5 let, následně 8% a terminální PE 28, tak mi vychází vnitřní hodnota u Visy na $348. V optimistickém scénáři pak na 441 a v pesimistickém na 308. Při rovnoměrné pravděpodobnosti všech 3 scénářů potom hodnota Visy vychází na $365 za akci. Tento model plně obsahuje fakt, že nastavené růstové tempo 11% je vzhledem k historickému desetiletému průměru Visy vysoce konzervativní a terminální násobitel 28 reflektuje současný zvýšený tlak regulátorů.
což investorovi poskytne skvělý bezpečnostní polštář. Aktuální PE Vizy spadl na 23,5, přičemž pětiletý průměr PE násobek této firmy se pohybuje kolem 32. Co na to říká Wall Street? Podle dat z portálu Stock Analysis by 28 analytiků silně nakoupilo, 7 nakoupilo, 3 drželi, nikdo by neprodal. A jejich průměrná roční cílová cena je $398, což představuje růstový potenciál přes 23% oproti současnosti. Nejvyšší odhad analytiků sahá až ke $450. Pojďme se teď podívat ještě na Mastercard. V realistickém scénáři mi hodnota vychází na $687, v optimistickém potom na 837 a v pesimistickém na 537. Po započtení rovnoměrných pravděpodobností mi tedy vychází vnitřní hodnota na nějakých $686. Abych vám ukázal, že i optimistický scénář je stále docela konzervativní, tak se podívejme na to, že u PE34 v optimistickém scénáři jsme stále ještě pod dlouhodobým historickým průměrem firmy a růst o 12% ročně plně odpovídá masivnímu rozvoji v oblastech kybernetické bezpečnosti a B2B plateb, kde Mastercard momentálně dominuje. U Mastercardu se aktuální PE pohybuje kolem 24. Když to srovnáme s pětiletým historickým průměrem PE, který činí 36,5, vidíme zde ještě drastičtější podhodnocení trhem než u Vizy. Pohled analytiků z Wall Street to ještě podtrhuje. Z 39 dotázaných analytiků jich dává 29 doporučení strong buy, 7 dává buy, s průměrným jednoletým price targetem na hodnotě $646. To implikuje potenciální výnos o více než 30%. Když propojíme fundamentální analýzu s technickou, zjistíme, proč je současné načasování tak klíčové. Ukazatel RSI u obou akcí propadl hluboko pod 30 bodů, což značí extrémní přeprodanost, jakou jsme nezažili od březnových výplachů v roce 2020. Cena teď navíc testuje dlouhodobý support na úrovni 200 týdenního klouzavého průměru. Historicky vzato, kdykoliv se tyto dvě akcie dostaly na 200 EMA s RSI pod 35, znamenalo to v horizontu následujících 12 měsíců až 100% úspěšnost pro nákupní pozice s průměrným výnosem přes 25%. Hlavním strašákem na Wall Street je teď americký legislativní tlak na snížení transakčních poplatků. Trh zkrátka propadl hysterii, že Visa a Mastercard ztratí svůj duopol. A navíc se bojí, že ohrozí stablecoiny. Ve skutečnosti vybudovat globální 100% bezpečnou síť, která zvládne desítky tisíc transakcí za sekundu, trvalo dekády a žádná levná alternativa jim reálně nedokáže přece konkurovat. Navíc fintech a digitální peněženky jako Apple Pay nefungují jako konkurence, ale běží na pozadí právě přes sítě Visy a Mastercardu. Fundament obou firem i jejich schopnost generovat obří free cash flow zůstávají netknuté. Takže současný propad cen při stále rostoucích ziscích pouze vytvořil výjimečnou valuační slevu. Investice vždy sebou nesou riziko a toto rozhodně není investiční rada. Ale zajímalo by mě, jaký pohled máte na akcie Vizu a Mastercard právě vy. Máte už v nich vytvořené pozice a budete přikupovat nebo teď vyčkáváte? Dejte mi vědět do komentářů.